jak vidíte, reaguje to velice přesně. Průtokem. Ukazuje průtok 1 až 12 kubíků. Před plováku je vlastně ryska. Takže aktuálně máme průtok 5,5 kubíku, přesně jak jsme potřebovali. Proto to tady čerpadlo hodinově. Je to paráda. Jednoduché nastavení. Vidíte, když uzavřu. Můžete sledovat proudění vody. Takže jednoduché. Bez elektřiny. Přímo ukazující průtok vody. A přesně víte, co vám teče. Máte, mě to ukazuje.